Takže ahoj, já jsem Gazos. A já jsem Zan. Ano, vítáme vás u tohoto gameplay let's playe, to ještě nevíme, to se dozvíme až podle, podle lidí, kolik se na to budou dívat. Obsahem tohoto dílu bude stezka odvahy na tomhletom serveru. Ten možná dáme do popisku videa. A no, tak já bych se na to vyvrhnul. Doufám, že se vám to bude líbit. Tak jo, a který to byl port? No, to nikdo neví. Takže ještě musím najít ten port samozřejmě. Počkej, takže PvP Arena, Co třeba tenhle, to bude on. lukostřelba. Ne, to není on. Ne, to není. Takže omlouváme se, příště si ho najdem. Sakra, Ne, taky není on. Ne, já jsem tam šel zpátky. Fail. ty vole, Kde jsi? ty opět portu tady a my ho nemůžeme najít. O, tak To si pak omlouváme. okay, Iron Man. Někde je někdo, tyjo, co to je za robota? To taky není on. No, takže To- klasicky prostě, že jo, asi, takže to musí být tenhle prostě, protože to není možný. Jo. Já ne, je to on. No jasný, takže tohle je stezka odvahy, tak jsme to nazvali my. Můžete tady umřít, nemáme u sebe nic, ani v inventu, Ano, takže jdem na to. jsem cholý, takže jdeme. Jo, tak doufám, že se vám to video bude líbit, snad jo. Máte tady moc pěkně udělaný, i technické věci, Ne, půjdem tudy. jdem dolů, Tady jsme šli minule, mám pocit. jo. Tak je tady plno truhel, do kterých samozřejmě nemůžete vejít. Je to asi jenom na ozdobu. No jasný, Sakra. ještě baton, že jo. No. Pozor, život je nebezpečné. Mě to ubralo hávka, co to je? Jsi šikulka. Sakra. Jdeme. No takže pozor. Aha, ještě ten obraz nenápadnej, tak tady tohle jsme hledali asi tak 2 sekundy. Vůbec jsme Tak nevěděli. pozor. Vidíte ten button? Když tu máš šlapnou desku? No, tak když na to stoupnete, tak se vám tady objeví láva, že jo? No, takže vy musíte skočit tamhle nahoru, Tak to jumpni. tím se dostanete jakože do cíle. Já tě budu, A to je jako že ta je jenom ideální nástraha, no. tě budu mít na kameře. Jasný, takže jdu na to, teď to jumpnu. Profesionální jump. Jo, Jak to, že jsi nespad? Kurde. to nikdo ne... A co teď, Tady jakože? na druhou stranu. Nevidím. Tady jsem. Výborně. A jsme Tak tohle je tady zřejmě v cíl. kostelíčku. Z kostelíčku, ano. Tak je hezky udělaný, že jo? Amen. Ano. Tak pomenujeme se a jdeme dál. Jo, tady na těch hradbách jsme byli taky. To se tam dostanete tímhle, ale žádný nástroje tam nejsou, takže vám to ukážu, no jasně. Počkej, schválně, já jsem nebyl úplně nahoře v té... Ne, tady ne? Ano, tam jsme V nebyli. té věži, víš co? Jasný, tak půjdeme na věž. Tady to je fakt dobrý. Jsem měl hezčí hrát na serveru. Ano, jasný. Jak jinak, jo. Mají nějaký rozbitý dveře, sakra. Hm. Aha, takže tady jsme nebyli. Ano, tady jsme Ty nebyli. vole, No, jsem se jaksi ztratil. to je dobrý. No to já Jo, taky. tam mají ty sprchy, nebo co to je? Jaký sprchy, ty vole? To máš takový button a když na to A jo, šlápneš, tak... No, protože sprcha, no, tak No, prostě sprcháč. prostě jump. Jasný. Jo, je kurva, jsme to šli předtím. Jo, my to zase nenajdem. Tak tady vidíte Ty vole, co to náš... je? Hej, to je hrubý. Dívej, tam se nedostaneš, tam je sere. Hele, čekuj, já to přes... Ty vole. To nejde, tam nahoře je to totiž. No, takže To na hovno. tohle je první věc, která nás tady hodně štve. Ty vole, jak jsme se dostali na ty hradby, mě spíš řekni. Počkej, stop. Počkej, to je Musíme- plynek. Musíme... Tady, to je 100%. Jo, to je 100%, tady. Ne, tady je ta voda. Jo, no právě, tady ta voda. No, a pak jsme šli zpátky Jsme někam. pak skočili do toho bazénku. No, takže pak já tě šli nahoru. opouštím zatím. Počkej, že to No, rekapituluju. takže náš děr.
Počkat. Bazének? Jo, už jsem tam. Aha. No bez já tě teďka nevidím ani jakože tvoje jméno. Takže já jdu zatím na nějakou vežu. O, Zatím co tam bude na věži a tady budu hledat. No. jo, to se jdu na to. Ještě to chce nějakou cestičku. A tady veží. jsi. Ty mě vidíš? Jo, ale jenom Jo, já přes jsem se věži, nějak jo. debilně portnul úplně. Co to? Jo? Já jsem byl úplně někde pryč a najednou jsem se portnul. Ale já jsem v nějaké knihovně. Jo, točitý schodiště. Motá jsem někde bula. Jo. Jsem skoro nahoře. Jo? Ty vole. Ale chci taky vidět. Jo, já vždycky když... Brdě. Já vždycky najdu jednu cestu nahoru, ale dalších 9 dolů. Jasně. Logition Infinite, jo. Jasně, jo, brnění, nic. Wow, jak se to mám dostat? Ty, a pořád hledám ten vchod. Ty zas cesta dolů prostě, ty vole, od Jo, blbý server. tebe. Hej, Ani nebezpečný stezky to nemá, ty jo. Šel tam na pí... ani stezku odvahy to nemá. Nic, takže já Jo. to tady skočím, jump. Jasně. Jedno Jo a do srdíčko. popisu videa vám to určitě nedáme, ty jo. Takový server, kde není ani stezka odvahy. Ne, je hrozně lehkej. Jo. Ale... Tak my vám řekneme aspoň, jak se jmenuje. No, Lamky z jamky, nebo tak nějak. lamičky z tlamičky, no. Jo, no, asi jo. Prostě na začátku dostanete hned iron brnění a kamen toolsy a... Ale. A tak Je to dále, no. prostě easy hrozně, ten na hovno. Prostě, já bych řekl takový pro začátečníky, víš co. Ano. Já už jsem na těch hradbách, když tak, jo, Tak takže... to jumpni, čekaj, já tě natočím, jak to jumpneš. Aby se Já jsem dole, jakoby před vchodem. Tak No, tam tě vidím, tak stůj, buď trošku blíž. kde já tě nevidím? Tady nahoře. Tady, Jo, tamhle. jsem já. Já jsem byl až tam nahoru, jo. Aha, až tam nahoru, ty se zabiju, ty Ne, vole. nás bylo jedno, neboj. Aha, já mám 4, ale. Co se vylejčíš? No jasný. Já nemám, ale, no dobře. Já ti budu Ver verít. mi. Takže teďka mě slyšíte asi naposled, tady v Minecraftu. Tak to dělá. Jo, to točitý schodiště je dobrý, no. Ale nevím, jak se dostat tam do té veže vysoký. Aha, Než tvoje. jaký, To by byl aha, jump. no tak já už jsem No, tak starý. pojď. Ale netref ten strom. To ani ne... Na ten strom? Netref ten strom. Jo, jasně, na ten strom rozumím. Jdu na to, počkej, tak já to trochu Choď na sem. to. Tady, chci, aby si dopadl těsně přede mnou tady na tu kostku. Tady na Aha, to, jak ukazuju. jdu na to. Kam jdeš? On umřel. Aha, nečekaně, co? Tak tohle bude pompézní konec našeho videjka, prvního. Jdem na to. Jo, tohle video samozřejmě není plnohodnotné, je to jenom zkušební, abyste se s náma seznámili Ano, a tak dále. ano. Ježiš, tady je portu. Takže doufám, že se vám to bude líbit, doufám, že jste se aspoň trochu zasmáli. Port. Ano, zasmáli, jak říkám. A uvidíme se z dalšího videa. Takže Takže čus. náš ďár.